Já jsem nikomu blížit nechtěl a prostě jako, ať to vypadalo, jak to vypadalo. Prostě já jsem byl přesvědčený o tom, že i když nám to vzali, takže i já, i majitel, prostě jsme byli morální vítězové a prostě čekalo se na to, jak to vlastně dopadne, jak se k tomu vyjádří odborníci. Já si myslím, že se vyjádřili správně, i když jsem za to dostal pokutu, prostě, což je třeba, dejme tomu, k té vyhrané částce směšné, ale hold jako bez mého vlastního přičinění jsem tu pokutu dostal a já si myslím, že je oprávněná, ale určitě ten doběh nebyl nekorektní a hold dopadlo to, jak to dopadlo. No, já jsem to viděl na záznamu, viděl jsem to taky z více pohledů a já si myslím, že tam to místo bylo, vlastně Tumen šel furt svojí stopou, neměnil ji nějak, takže to spíš ten Avantgarist se chtěl za něj schovat za toho Tumena, pak ho Marek Stromský vytáhl ven a teprve mu jakoby začal zrychlovat a spíš potom, jakoby, že otec už přestal jezdit, tak se k tomu Tumenovi dotáhl, jinak normálně si myslím, že kdyby toho Tumena ještě popostrčil, tak by vyhrál lehce.